Akce s názvem Branný závod i letos tvrdě vyzkoušela jednotlivé účastníky. Závodu se tradičně účastní čtyřčlenná družstva, přičemž v každém z nich musí být alespoň jedna žena. Na trase dlouhé okolo 20 kilometrů jsou rozmístěna stanoviště s rozličnými disciplínami vojenského zaměření. Mezi velmi náročné patří například překonání vodních překážek. Asi bych sama neskočila sama z toho mostu a když je to na tři, když velitel zavelí, tak se tam skočí. Tak je to i strašná podpora, ale asi by to byla nejtěžší disciplína. Pro mě vlíst po té síti tady, to poslední v cíli, to asi bylo nejhorší. A pak i ten úkol předtím, protože tam je strašný prout a fakt to zanáší. Byla to dřina, no, hlavně teďka ten poslední úkol, to bylo něco. Připraven byl i bohatý doprovodný program. Takže my tady vlastně budeme předvádět MUSADO, Military Combat System, což je systém pro armádu, o sebeobranný systém pro armádu České republiky, který je zavedený jak pro vojáky, policisty nebo záchranné složky. Přesné zadání jednotlivých disciplín branného závodu se závodníci dozvídají až na místě. Vždy se ale jedná o úkoly, při kterých musí prokázat svoji sílu, vytrvalost, obratnost, logické myšlení, ale i schopnost zvolit správnou taktiku a rozvrhnout si síly.